Český produkt Jetsurf neboli ultralehký surf poháněný vlastním spalovacím motorem, který dosahuje až 60 km rychlosti, se poprvé představil v Praze. Ve Žlutých Lázních se uskutečnila exkluzivní a atraktivní akce Prague Jetsurf Jam 2014. Vlastně my jsme si tenhle rok jakoby tady s Brnem jsme spojili síly a chtěli jsme vzít ten sport do Prahy. A tak jakoby tím, že to není jakoby úplně oficiální závod MSGP světové série, ale jsou tady všichni jezdci z té světové série, tak jsme se snažili vlastně to nazvat trochu jinak, takže proto ten jam, protože my chceme jako k tomu nějakou zábavu, aby to nebylo jenom ten závod, protože na závod se nám jako samotně asi tolik lidí nepřijde podívat, ale chceme k tomu mít nějaký doprovodný program a i nějakou zábavu pro lidi a pro hosty a pro sponzory samozřejmě. V Česku se povedla opravdu unikátní věc, vytvořit motorový surf jak do sladké, tak slané vody. Vyrábí se v Brně a majitel a šéf-konstruktér firmy, která jetsurfy vyrábí, Martin Šula, je také nadšeným závodníkem a jetsurf mohl ve Žlutých Lázních představit osobně. Tak jedná se o surfové motorové prkno, které je vyrobené z uhlíkových kompozitů. Má v sobě spalovací motor, který je kompletně vyráben speciálně pro tento projekt. Celý vlastně, řeknu, že celý tento produkt se vyrábí kompletně v naší firmě nebo s lidmi, se kterými na tom spolupracujeme od začátku. To znamená, že jsme, bych řekl, výrobci 95% součástek, včetně motoru, odlítků, všeho. To surfové prkno se vlastně skládá ze svého trupu, z rukojetí, kde se přidává plyn, z uchytů na nohy. Zde je dekl, kde se otevře, tak se vlastně dostane do motorového prostoru. V motorovém prostoru je nádrž, dvoutaktní spalovací motor, výfukový systém. Spotřeba tady toho motoru je zhruba 2,5 litru na hodinu, to znamená, že jezdec při rychlosti zhruba 50 km za hodinu je schopen přijet bez problémů z Francie do Anglie zhruba za hodinu. Vývoj jetsurfu byl ale běh na dlouhou trať, obzvlášť se slanou vodou byly problémy. Samotný vývoj trval zhruba 7 let, protože ono ne, že bychom třeba 7 let na tom dennodenně pracovali, to vůbec ne, ale samozřejmě jsme to vyvíjeli i při ostatní jiné práci, takže já říkám vždycky po práci legraci, že to tak nějak vznikalo. Ale hlavní problém, co při tom vývoji, proč tak dlouho trvalo, tak bylo uspůsobit to tak, aby to bylo použitelné ve slané vodě, protože ono vyvinout něco do sladké vody, to je jeden problém, ale vyrábět to kontinuálně tak, aby aby se dalo používat ve slané vodě, to je trošku, bych řekl, velký oříšek a ten právě, tam je to hodně citlivý na to, kolik hodin to najede, kolik hodin to najede ve slaném prostředí, ve slané vodě. Co je potřeba k ježdění na jetsurfu a jak se dá pořídit? Tak zaprvé potřebujete pouze v pouzovkách tady to motorové prkno, které vlastně se dá koupit přímo tady v republice, když to tady vyrábíme. Dále k tomu potřebujete benzín, zhruba 3 litry na hodinu a půl jízdy. A neopren, vestu po případě nebo šortky jenom, když si víc věříte v plavání, protože to prkno řeknu, že když jede 16 metrů za vteřinu, tak to než se nadějete, tak jste nejenom 100 metrů od břehu, takže vždycky doporučujeme používat právě takové věci jako vesty, přilby a tak. Tady my vyrábíme tři typy prken. První je takový základní, který je pro ježdění na hladké hladině, víceméně je to spíš do takových půjčoven nebo pro jachty. Tady ta verze se jmenuje Ultrasport, to je nejlevnější, to stojí od 9 000 euro. A potom je verze, která se jmenuje GP, to je hlavně pro vlny, pro moře a tak. A třetí verze, to je právě tady toto, to jsou ty závodní prkna, které jsou určeny na tu závodní sérii, na jezdění mezi bojkama. Sport plný adrenalinu přijela do české metropole představit i špička světového jetsurfingu Kai Lenny, 6násobný mistr světa v paddleboardingu z Havaje. Jmenuji se Kai Lenny a jsem z Maui na Havaji. Jsem surfař, paddleboarder. Jezdím na windsurfingu, big wave surfař a 6násobný mistr světa v paddleboardingu. Kai si ježdění na jetsurfu užívá. Připomíná mi sledování MotoGP. Je to podobný závod, akorát je na vodě. Všichni jedou blízko sebe a velmi technicky. Je to opravdu náročné a nohy vás pak pálí. Navíc mě to dává možnost být součástí motorsportu. Já jsem vždy surfoval a dělal vodní sporty, u kterých musíte využívat vlny a vítr.
Ale na jetsurfu mám možnost využívat motor a to je vždycky fakt cool. A jaký je rozdíl mezi surfingem a jetsurfingem? No, jetsurf a surf, jediná věc, která se dá porovnat, je, že stojíte na prkně. To je asi jediné podobné. Na druhou stranu, tyhle dva sporty jsou úplně odlišné. Na surfu nemůžete zatáčet tak jako na jetsurfu. Řekl bych, že jetsurf je více než podobný motoristickým sportům než surfování. Ale je opravdu cool vzít prostě jetsurf a dát ho na vodu a zažívat zase úplně jiný pocit. To je to, co mám na tomhle sportu rád. Ten úplně jiný pocit z jízdy. V Praze se Kájovi líbilo. Miluju takové akce. Užili jsme si spoustu zábavy. Máme za sebou kvalifikaci, na kterou jsem si musel půjčit surf, protože můj se musel opravovat. Ale doufám, že až začnou vyřazovací boje, že už bude spravený a pojede se mi lépe. Nechyběli ale ani čeští jezdci. Celý den ve vodách Vltavy strávil také například automobilový závodník Jan Charous. Tak já to prkno mám jako jeden z prvních v Česku, protože se s Martinem Šulou, který to vymyslel, znám od malička, protože nám kdysi ladil motokáry a pak když přišel a říká, hele podívej, co jsem vymyslel, říkám, musím jít hned, tak mám už asi 3 nebo 4 roky to prkno, ale více tomu věnuju až od loňského roku, kdy začalo mistrovství světa a začalo mě bavit, že soutěžit. Dřív jsem si jezdil jen tak pro radost, takový velký dlouhý oblouky. Pak přišel první závod, postavila se trať a říkám, já to vůbec neumím. A zjistil jsem, že je to mnohem složitější, je to strašně o technice a zjistil jsem, že to je i super způsob, jak se udržet v kondici takhle přes léto, když máme my pauzu mezi závodama, takže pro mě je to takový způsob, jak se udržet blízko tomu motorsportu, ale zároveň to zkombinovat s takovým tím, co děláme všichni rádi v létě, a to je být u vody a takhle v plavkách a pohoda. A co vítěze Le Mans Series z roku 2009 na jetsurfu zaujalo nejvíce? Vůbec mě zaujal ten jetsurf jako takovej, protože mám rád tyhle věci, mám rád motorsport, v podstatě všechno, co má motor, tak je moje, jako lítám se vším, co může být, jezdím na lodích a tak, ale na tom jetsurfu je super, že to člověk může hodit do auta, vzít si to kamkoliv a vybalit to a jezdit, jo? Že nepotřebuje vlnu, nepotřebuje vlek na skútra nebo na loď, jo? Prostě hodí se to do kufru a je to jak snowboard v létě, takový letní snowboard. Dá se nějakým způsobem porovnat jetsurf a závodění v autě? Jediný, co je tak jakoby srovnatelný, je samozřejmě stopa. Závodní je stejná na všem, ať už jsou to lyže, jetsurf nebo auta nebo motorky. A potom je ta práce s tím plynem, který třeba některý lidi, kteří nezávodí nebo nemají takovou zkušenost s tím motorsportem, se s tím trošku trápí. A my potom jako já třeba nebo Kuba Konfil, tak s tím plynem umíme pracovat a dokážeme si s tím pomáhat v těch zatáčkách. V roce 2012 byla ve Švýcarsku založena Federace motorových surfů. Téhož roku se v České republice konal první oficiální závod Motosurf GP. Ta v roce 2014 čítá už 5 podniků. Závodní trať na Vltavě měla ale svá specifika. V Praze jsme měli dost omezený prostor, hlavně z hlediska šířky, takže jsme tu trať udělali tak, aby byla zajímavá zejména pro diváky. Proto nejzajímavější bod je vlastně tady ten otočný bod u toho VIP stanu a potom tribuny. Trať je momentálně široká jenom 50 metrů a je dlouhá asi 200 metrů. Když jsme stavili teď předchozí trať na Slovensku, tak tam ta trať byla, řekněme, na šířku víc než trojnásobná a na délku něco kolem těch 300 metrů. Většinou se staví kolem těch 20 bojí, tady je jich jenom 10, protože je to pro nás víc i chápáno jako by taková exibice a je to víc pro diváky, aby se podívali, co to vůbec vlastně jetsurf je a jakým způsobem fungují i závody. Takže tak z hlediska těch bodů, nebo z hlediska těch bojí, z hlediska závodu jako takového je to něco podobného, jako když se jezdí motocykly nebo když se jezdí třeba Formule 1. To znamená je kvalifikace, potom jsou rozjišťky a potom se jezdí vlastní finále. Jako každý sport i jetsurfing má určitá pravidla. V regulích je napsáno, že vlastně každá červená boje se objíždí směrem doleva, každá modrá boje se objíždí směrem doprava, plus ještě jsou žluté boje a potom ještě je černá boje. Ty žluté boje se používají na rozdělení tratí, černá boje je něco jako penalizační, nebo tehdy, když je potřeba, když třeba jezdec mi nebojí, tak se musí dostavit na tu černou boj, je vlastně jako trestné kolo, a nebo se to používá tehdy, když potřebujeme zpomalit jezdce částečně, tak i v průběhu rozjížděk oni musí alespoň jednou zajet k té černé boji. Ta pravidla nejsou nějaká složitá, dost vychází i z pravidel jetski a jsou poupravena tak, aby to
bylo, říkám, jednak divácky atraktivní a i pro ty jezdce, aby to byla zábava. Ve vodním slalomu se jezdci nesmí dotknout branky, aby nedostali penalizaci. U jet surfingu je ale kontakt s bojí na trati naopak žádoucí. Jsou různé jezdecké styly a jsou jezdci, konec konců to jste možná už i viděli, kteří jedou úplně čistou stopu, to znamená, ti se vůbec nedotýkají těch bojí, a jsou druzí, kteří jedou silový způsob a jedou úplně na boji, stejně jako u slalomu, když se jezdí lyžování. Takže jsou možné oba dva způsoby, každému co víc vyhovuje. Samozřejmě dá se vždycky špekulovat nad tím, jestli je výhodnější tu boji trefit nebo ne, protože pokud je lehký jezdec a trefí boji, tak ztrácí čas, protože ho to zpomalí. Jet Surf Jam 2014 probíhal ve Žlutých Lázních skoro celý den. Na závodníky čekaly tréninky, kvalifikace a samozřejmě samotný závod. V tomhletom počtu ještě není úplně cut, tam jde spíš o to, aby se seřadili do těch skupin ty jezdci tak, aby vlastně se vyseparoval, nechci říct ta horší část, ale je to tak, jako musí se udělat, jako dělají se dvě hlavní skupiny, finále A a finále B, a při tom finále B jedou ty, co se nedostali do toho finále A jakoby už od Slovenska je to nesmírně náročné se do toho Ačka dostat. Já jsem se tam dostal s Honzou Charouzem vlastně na Slovensku a pak jsem musel odstoupit, takže jsem ve finále jako z technických důvodů, ale dneska doufám, že se tam dostaneme taky a za Prague Jet Surf Club se tam probojujeme pořádně. Mezi závodníky se našly i ženy. Poprvé si jet surf v Praze vyzkoušela španělská profesionální surfařka Lucia Martínez. I'm Lucia Martínez, I'm from Spain, I'm 20 years old. Jmenuji se Lucia Martínez, jsem ze Španělska a je mi 20 let. Jsem v Praze, abych si vyzkoušela jet surf poprvé. A je to úplně úžasné, už jsem jela dvakrát a myslím, že to je čím dál lepší. Je to úžasný sport, normálně jsem profesionální surfařka, takže tohle je pro mě trošku něco jiného. Jedete sice na surfu, ale navíc máte motor, takže je to o něco jednodušší. It's kind of the same as surf, but you go with the motor, so it's easier. Prague was amazing yesterday. Praha je nádherná. Včera jsem si prošla město a zamilovala jsem si to tu. Netušila jsem, že to tady je tak krásné. Lidé jsou tu velmi vstřícní a tohle je skvělé. A tahle akce je také skvělá. Já jsem ještě jet surf nezkoušela, takže tohle je moje premiéra a je to úžasné. Jsem opravdu vděčná za pozvání a doufám, že příští rok zase přijedu do Prahy na Jet Surf Jam. I'll come to Prague, Jet Surf Prague. I'm so thankful for the invitation. Na závod se těšil i motocyklový závodník Jakub Kornfeil. Na jet surfu jezdím už 3 roky. Tam je úplně nějaký jiný druh pohybu, nikdo neví jaký. Prostě takový pohyb není v žádném sportu na světě, jo. Je to úplně naprosto odlišné od všech sportů. Prostě prkno s motorovým motorem, to je to neuvěřitelné. Nedá se to popsat, je to prostě všechno mě na tom zaujalo, určitě. Kornfeila na jet surfu baví, kolik se na něm dá dělat věcí a triků. Můžete to prkno utrhnout, že jedete v takovém tom souvislém neřízeném smyku. S prknem se dá i dělat velké věci, například skákat na vlnách, jo. Tady Pato Everaldo, ten Brazilec, na tom už otočil několik backflipů, jo, na vlnách na Havaji v zimě. Dá se s tím skákat po rovné hladině, že to prostě normálně přidáte a ono se vás to vytáhne z té vody, trochu tomu pomůžete nohama. Takže se s tím dá skákat, dá se jezdit prostě skoro téměř loktem ve vodě, jo, taky obrovský náklon to má. To prkno dokáže být v nějakých asi 80 stupních a pořád to drží, jo, od hladiny, což je prostě neskutečný náklon. A jaké si český zástupce v seriálu Moto3 dával cíle před závodem? Já si cíle nedávám, protože jsem zjistil z motorek, co jezdí MotoGP, že je lepší si cíle nedávat, takže nemám žádné cíle, ale samozřejmě jsem závodník a každý závodník chce vyhrát, takže první místo. Do Žlutých Lázní se přišel podívat i jediný český pilot v seriálu Red Bull Air Race Martin Šonka. Ten jet surf využívá hlavně k tréninku, ale na závody se zatím necítí. No, tak já nejezdím dlouho, tohle je moje první sezona, takže víceméně od jara letoška, takže pár měsíců jenom. Jak jsem říkal, já jsem začátečník víceméně a já nejedu tuhletu palbu, co tady jedou kluci, takže tady závodit ani nebudu. A já budu závodit, až budu mít na medaile, jelikož jsem ješita veliký, takže chystám závodění až na příští rok. V roce 2014 v Praze vznikl Jet Surf Club Prague. Ten má za cíl ukázat lidem, jak je tento adrenalinový sport úžasný, protože přestože je jet surf český výrobek, větší popularitu zatím získal spíš v zahraničí. Tak vznikl tenhle klub, Prague Jet Surf Club, vznikl asi před 2 měsícema
A v rámci takového úvodu toho klubu jsme zorganizovali tady ten Jet Surf Jam, což je vlastně exibiční závod tady, na který koukáme. Zatím jsme teda 3 ty členové a chceme tam dostat co nejvíc lidí, aby jsme dokázali udělat nějakou permanentní trať, kde se bude tady v Praze nebo v Praze okolí dát jezdit a trénovat. Ve Žlutých Lázních by v budoucnu měla vzniknout i půjčovna motorových surfů. Budeme mít takovou možnost, zatím to není spuštěný, ale plánujeme takovou možnost, že až budeme mít nějaký středisko, který doufáme, že bude tady ve Žlutých Lázních, tak tady budou prkna, na kterých se dá půjčit, vyzkoušet, zajezdit. Do finále nastoupilo po celodenním boji o účast v Ačkovém finále celkem 10 jezdců. Favoritům patřil Havajan Lenny, ale bez šance nebyli ani Jan Charous a Jakub Kornfeil. Samotný závod byl velmi napínavý a vítězem se nakonec stal Jakub Kornfeil. Druhý skončil Kai Lenny a třetí Jan Charous. Tak byl to napínavý závod od začátku do konce, vlastně já jsem startoval až 4. nebo 5. Za první zatáčkou jsem spadl, protože mě vynechalo prkno. Nedalo se to ustát, takže jsem prostě cílem prvního kola projížděl až někdy 4., ale prostě tím, jak se to vyvíjelo ten závod, tak jsem prostě jezdil stabilní kola a snažil jsem se prostě kroužit, nedělat chyby, nespadnout a to se mě vyplatilo. A jakou to má pro mě cenu? Obrovskou. Exibice v Praze, to se prostě nevidí jenom tak, nezažívá. Byl to pro ně exibiční závod, jet surfu vůbec, takže určitě super. V finále sledovala i úřadující olympijská vítězka ve snowboard crossu Eva Samková. No já jsem přišla trochu později, takže jsem přišla až na finále, takže na to nejlepší a přijde mi to docela sranda, já teda bych asi na tom nezávodila, ale na takový zablbnutí se mi to docela líbí a překvapilo mě, že v tom má i Svěťák, to mě přijde super. Sama jet surf ještě neskoušela, ale určitě by se tomu nebránila. Nevím, zatím jsem se k tomu nikdy nějak nedostala, takže uvidím, jestli mi to někdo nabídne, tak asi vyzkoušet by se mělo všechno. První ročník Jet Surf Jamu se až na dočasnou nepřízeň počasí vydařil a nejen organizátoři věří, že nebyl poslední. Jo, určitě. Tak i vlastně Jet Surf jako takovej ta firma, tak vědí, že v Brně tolik lidí nepřitáhnou jako tady, takže se snaží to dostat do Prahy a vlastně tohle je první ukázka, první exibice. Potom se, jakoby, chtěli bychom na příští rok uspořádat mezinárodní mistrovství jako oficiální opravdu v Praze, že by to měl být Jet Surf Jam 2015 s tím, že bychom k tomu měli udělat zase nějaký doprovodný program a tak, ale určitě bychom chtěli příští rok to uspořádat tady v Praze.